Backrooms Movie byl absolutní pík. Je mi jedno, ať si každý říká, co chce, ať si říká, že to je trash, ať si říká, že to není scary. Kámo, takhle. Co se týče cinematografie a to, jak to bylo natočený, nádhera. Absolutní nádhera. Každý jeden shot se mi tam líbil. Nedokážu si vzpomenout ani na jeden shot, který bych se tam jako který by se mi po té stránce nelíbil. Jako reálně tam bylo všechno nádherný, všechno nádherně udělaný. Za mě, jo. Mně osobně se to brutálně líbilo, co se týče cinematografie. A co se týče toho příběhu, hodně lidí říká, že to bylo zdlouhavý, ale upřímně, mě ten pacing jako nepřišel tak hrozný. Jakože jo, někdy to možná bylo až jako moc, ale zase jako na druhou stranu, mě přišlo, že to bylo v pohodě. Že jako si to nezaslouží takovej hate, jaký to dostává od nějakých lidí. A já vám nechci brát váš názor, mějte si jaký názor chcete, mně to je jako asi jedno a já rád uslyším někoho jiného konstruktivní nějaký názor, ale já osobně si myslím, že to bylo jako super, já osobně bych to měl třeba 8,5, 8 z 10, jako jak po vizuální stránce, tam možná 9 z 10, tak po té příběhové a tý jako víc obecné stránce 7 třeba, takže dejme to takých 8 z 10. A jasně, možná nějaký lidi to trochu zklamalo, protože tam neměli různý levely, neměli tam pool rooms, neměli tam, já nevím, co tam je run a prostě, dalších x desítek, prakticky tisíce nebo kolik je jich jakoby na wiki fandomu nebo kde to je levelů. Ale podle mě hodně lidí zapomíná na to, že tohle není jakoby ta internetová verze Backrooms, ale je to Kaneová a ta Kaneová je prostě taková, jaká je. A je to vlastně ten, ne originál, ale ten, no prakticky originál. Takže když si lidi stěžují na to, že tam je jenom jeden level, tak kámo, jako sorry, ale co si čekal? Podívej se na jeho YouTube kanál, podívej se na ty videa, co tam má a hned ti asi dojde, kámo, že tam nebudeš mít, vole, všechno. Že tam nebudeš mít, kámo, různý fandom levely, různý prostě fanmade levely. A to je podle mě jeden, jakože z největších hejtů, co jsem tak minimálně jako já třeba viděl na Instagramu a tak, co ten film dostává. Taky co hodně vidím, je, že lidi říkají, že to nebylo scary. Ale co si já myslím, no co jako mně tak přijde, že to jako nemá být strašidelný, ale má to být spíš jako divný. Lidi to teď třeba hodně porovnávají s Obsession, ale mně přijde, že ty filmy mají jako úplně jiný, že to vlastně nemůžeš porovnat, to prostě, každý film má v tebe vyvolat něco jiného, každý film je o něčem jiný, každý film byl udělaný za úplně jako jinou myšlenkou, minimálně co si já myslím. Já jsem nedělal nějaký velký research na tohle video, ale z toho, co jsem já slyšel. Co si tak já jako myslím, že Backrooms jako movie nemá být úplně jako strašidelná a ne jako prostě, že se každých 5 sekund, každou minutu prostě bojíte, ale spíš jako divný. Přesně to, co prostě liminální prostory mají být, prostě nemá to být jako úplně že strašidelný, ale je to divný, je to prostě, není to něco, co byste normálně viděli. A to je podle mě, proč to dostává takový velký hate, že prostě lidi si mysleli, že se tam budou prostě každých 5 minut bát, prostě no každou minutu prostě bát. A pak zjistili, že to tak vlastně není a teď jsou nasraný, protože to tak nebylo. Což jako, nemá to tak být, víš co. Je to horor, ale nemá to být ten type of hororu, který se furt bojíš dokola. Má to být spíš jako divný. Ty co ví, jako kdybyste popisovali psa někomu, kdo nikdo neviděl psa a pak mu řekli, ať ho nakreslí. Ball knowledge. Takže to je podle mě, proč ten film od fanoušků nedostává tak dobrý reviews obecně, že někdo říká, že to byl úplný trash, někdo říká, že to bylo absolutně fantastický a jako zatím jsem neviděl nic jako mezi. Já jsem buď viděl lidi, že říkají, že to je úplný BS, anebo že to je prostě nejlepší film, který kdy viděli. Já osobně bych neřekl, že to je nejlepší film, který jsem kdy viděl, ale taky bych neřekl, že to je úplný BS prostě, jo. A mi to prostě přišlo v pohodě, jak už třeba ty Entity, jsem upřímně čekal, že to bude spíš takový ten, jak se jmenuje ten velký černý stickman, prostě
víte, co myslím. Ale nepřišlo mi to úplně jako špatný, že tam je prostě to, co to bylo, to nechci úplně spoilovat, jo, takže ti, co to viděli, tak jako ví, o čem mluvím, ale nepřišlo mi to úplně jako špatný, jo, zase prostě není to verze Backrooms, kterou jako hodně lidí si myslelo, že to bude, jo, že to budete mít prostě x levelů, x entit, ale prostě tam, nebo není tam jako jedna entita, ale jakože jeden type of entity, I guess, z toho jako tam pochopil, už taky bylo chvilku, jsem to viděl. A taky jedna věc, na co se chci podívat, až ten jestli to bude někde na streamovacích platformách, tak jestli, když jste to viděli, tak na začátku, bacha, tady budou trochu spoilery, ale jak tam byl ten borec, co tam to procházel na začátku ty Backrooms, tak tam ho zabila ta entita. Co mně tak přišlo, že v tu dobu byl ještě jakoby vypadal jinak, než pak ta entita, která byla potom. A nejsem si jistý, jestli to je jako jiná entita, ale co mám takovou mojí kinda teorii, je, že jak tam jak se jmenoval, Clark, jak to prozkoumával několikrát a prostě chodil tam zpátky, takže časem se vlastně přeměňovala do něho, jakoby. Že jako změnila to, jak vypadá. To je moje teorie, co si tak myslím, ale samozřejmě to je čistě spekulace a nikde to nebylo potvrzený, takže jako neberte mě za slovo, jestli to tak není pravda, jo, když tak můžete mě to když tak dovysvětlit nebo whatever v komentářích. A budu rád za každou kritiku, nebo za každý komentář actually, protože mě zajímá váš názor, jestli to viděli, jestli si myslíte, že to byl absolutní trash, nebo že to actually bylo v pohodě. Já jsem na tom byl s Workisem a jako nějak moc jsme se o tom nebavili, ale z toho, co jsem tak nepochopil, co jsme tak jako trochu povídali o tom filmu, tak jemu to přišlo, že to byl actually v pohodě film. Ale pak tady zase vidím lidi na Instagramu, na YouTube, který na to absolutně hejtí, že to byl nejhorší film na světě a že jako prostě čekali, že to bude lepší, ale prostě podle mě ty lidi čekali, že tam budete mít, že tam bude jako bát furt. Jako jasně, I guess bych to taky čekal, ale šel jsem do toho, že vím, že to je ta Kaneova verze, vím, že to tam nebude jakože prostě levely a že to bude spíš jako divný, než že to bude strašidelný. Takže to je podle mě ten hlavní důvod, proč hodně lidí na to hejtí. To už jsem asi říkal, ale já už nevím, co jsem říkal 5 minut zpátky, jako upřímně, jo. Ale možná se asi opakuju, takže jestli se opakuju, tak já nevím, kámo, dejte mi Elka do komentářů, že El Jakub neumí mluvit, prostě crazy. Taky jsem dlouho nemluvil tady, jo, takže dlouho jsem nemluvil na kameru a je to docela jako crazy jak dlouho to byl? Rok to je, ne? Co jsem nic nevydal. No, 8 měsíců, no, tam to byl. Jsem vydal ten reupload těch SMP, ale to nebylo jako nový video, to bylo jenom jako reupload všech dílů v jednom videu. A I guess tam video je pak až rok starý, no. Tam bude něco, jak jsme pomněli z Workisem, měli to 1v1 to bude, anebo ten s Dragem, ta hororovka v Minecraftu. Něco z toho. No takže kde se, jo, ještě předtím, jak jsem to porovnal s Obsession. Já Obsession nevěděl, jo, takže zase jenom to, co jsem slyšel, jo, já jsem viděl jenom Backrooms movie, a co jsem slyšel, Obsession je actually jakoby scary, actually se u toho lidi jako bojí a jako je to taky dobrý film. Ale nemůžu to porovnat já, protože já jsem to ještě neviděl. Nevím, jestli to chci vidět to, co jsem slyšel, upřímně. Jakože chci to vidět, ale zároveň jako nechci, chápete? Ale i když jsem to neviděl, tak jsem se na to udělal nějaký jako obrázek, co jsem tak jako slyšel a viděl, jakože ne ten film, ale jakože trailer a různé jako leaky nebo whatever. Že prostě Obsession je actually scary, kde se actually jako bojíte každých prostě furt, ale Backrooms je prostě za mě to má být prostě divný a ne jakoby strašidelný. Že spíš máte být jako takový, že WTF, co to je, a ne, že tam budete křičet na celý kino prostě každou minutu, chápete? Ale samozřejmě to je jenom můj názor a máme tady speciálního hosta, ne u mě, ale na Discordu, Sandruna, který nám to taky viděl den předtím a on to actually viděl hned, jak to vyšlo, takže to viděl dřív jak já, takže je lepší prostě, já nevím. Dejte mu odběr, máme svůj kanál taky. Nic tam asi netočí, ale dejte mu odběr, prostě OG Sandrun. Kdyby nebyl Sandrun, tak není Frovi, nebo není Jakub, Jacob, vole, Sharps, whatever. Ale jakož mě actually zajímá i jeho názor, tak na nás čeká na Discordu a řekne vám k tomu nějaký jeho pocity a jak on to viděl, takže let's go. Menší disclaimer, jelikož Sandrun neměl tolik času, tak jsme hodili jenom krátký talk a větší rozbor s ním bude ještě v dalším videu, který bude snad do týdnu 2.
tady na YouTube. Jednu vec, čo chcem povedať predtým, než odídem, že ten film bol extrémny. Veľká, A, super. a milujem poprvé tie dizajny tých charakterov, ale potom to rozoberieme viac. Dizajn tých charakterov, strašne to bolo znepokojivé. Zároveň tie scény, hlavne tá, kde hovoril napríklad, že you can eat them. Jo, kámo, Tak já jsem byl úplně, Lebo- že, co to je? To bolo mega také, že agresívne a zároveň to bolo také crazy. Nebo jak, že se nemusíme měnit, že to, a pak ho začal žrát, Áno, kámo, já jsem byl úplně áno. říkám, co se děje. Hej, to bolo strašne strašidelné, úprimne akože mega. Ale milujem actually, aj to, třeba ako já ten s- príbeh bol. Jo, promiň, no může. Áno, a hovor. Že já si třeba myslím, že to actually nemá být strašidelný, ale spíš jako divný, než strašidelný, víš, že tam nebylo tolik jumpscarů, ale to- až tady schválně, áno. víš? Áno, a tá divnosť robí strašne niečo s hlavou, že je to strašné. Brutálně, prostě A právě backrooms jako nejsou strašidelný, oni jsou prostě divní, Nejsou. že jo? Oni jsou Áno. prostě weird prostě. to je pravda. Tam hlavne, no, áno, Dreamcore. No a toto v podstate to mega splnilo. A taktiež som chcel povedať, že tie white zábery. Kámo, nádhera. Víš, co se mi líbilo, to já bylo nevím, jestli si to crazy. pamatuješ, jak se díval do díry a tam byly, myslím, židle a tam byl záběr jakoby ze spoda a on byl vidět mezi těma židlema. Já nevím, jestli si pamatuješ. Asi viem, Ale to se mi brutálně líbil, ten shot, kámo, jakoby. asi viem, ale neviem presne. A ty ale colors, asi viem. kámo, jakože pak jako... Všetko bolo krásne. Nádherný. Tie zvuky, ty kok. Kámo. A potom ešte mega, že aj keď boli už jumpscary, tak to som sa fakt že lakol. Mhm. A tie VHS pasáže Já boli jsem se díval, extrémne. brutálně, já jsem se díval, oni to actually točili na Komodo, co to je, Redka, ne? Jo, Redka. A pak Ano. to jenom jakoby dali prostě různý VFX a Zeditované. tak, jo. Že oni No, to ale- chtěli točit actually na Handycam, ale byl by to pain pak jakoby z VFX, protože že jo. kámo. Hej, dobre, tak to akože chápem. Dobre, však dobre spravili. Na Alexu to točili, Ale- myslím, jinak ty normální záběry. Myslím, Alexu. Neviem, to som nepozeral, ja som pozeral iba teórie. A tak, a ja však pôjdem teda a potom to niekedy rozoberieme. Yes. Tak čau. Zatím, čau. Čau.